teď nás čeká předposlední čtvrtá prezentace před tím, než půjdeme obědvat společně. No a co nového přinese automobilový trh v roce 2016? Dámy a pánové, tak to nám sdělí Richard Plos, šéfredaktor magazínu Fleet, firemní automobily. Teď už k nám přichází. Hezké dopoledne, od vás potlesk. A téma prezentace je jasné. Automobilové novinky v roce 2016. Richarde, neutíkejte mě, mikrofon mám já. Tak, máte slovo. Myslím, že máme dva. Dobrý den vám všem v sále. Já jsem si připravil pro vás takovou prezentaci, která, neříkal bych tomu přednáška, ve které jsem se zaměřil na několik zajímavých modelů, které nás čekají v letošním roce od různých značek. Rozhodně to není upozorněný vyčerpávající přehled, protože, jak jste viděli například prezentace Hyundai, tak každá ta značka má těch modelů celou řadu a já jsem nechtěl, aby ta prezentace byla pouhým výčtem od zhora dolů, ze kterého byste nic neměli. Takže jsem vybral podle svého vědomí a svědomí, pokud možno nejlepšího, pár zajímavých aut, který si myslím, že z hlediska fleetového jsou zajímavý a budou hrát určitou roli v českých fleetech, jakkoliv jsou často monotematické, tak třeba se to i díky tomu změní. Já bych první věc, ještě než začnu s konkrétními auty, tak vlastně položit si otázku, proč vlastně to sledovat. Jo? Stačí, když potřebujete koupit auta, tak dojít k dealerům nebo podívat se na internet, vybrat si něco a jít si to koupit, vyjednat si cenu, případně nějak vysoutěžit, když je toho víc a hotovo 20. Ta odpověď je jednoduchá, abyste se potom nedivili, co jste si to vlastně koupili. Já dám takovou veselou příhodu, ne z natáčení, ale z psaní, kdy jsem dělal rozhovor v jednom velkém fleetu, který právě nakoupil 300 aut nižší střední třídy a pochlubili se mi tím, že teda obnovují ten vozový park a já říkám, ale to je zvláštní, vy už ty auta máte? A oni říkají, no už první auta, už první várka, asi první 60, ty už tady máme v garážích. A já říkám, to je zvláštní a teď to auto vlastně, teď to bude na trhu až za 2 měsíce. Oni říkají, no jo, no ne, my potom víme, to oni nám říkali, že to bude jenom takový nějaký malý facelift. Tak jsem jim vysvětlil, že to nebude facelift, že je to úplně nová generace a že si koupili auto, které se právě přestalo vyrábět. Takže samozřejmě byli z toho trochu rozpačitý, neměli z té informace radost. A o co jde? Jde o to, že samozřejmě každé auto, každý model, který se vyrábí, má nějaký takzvaný life cycle, jak říkají v automobilkách, to znamená od doby, kdy se uvedlo na trh až po dobu, kdy se teda nahrazuje nějakým novým modelem nebo končí bez náhrady, i to se může stát. A tohleto, ten life cycle má řadu dopadů na vlastně ekonomiku a nejen ekonomiku provozu toho auta. Má vliv na celkové provozní náklady, na spotřebu, mění se motory. A teď neříkám, jestli má kladný nebo záporný, ono to taky může být záporné, vzhledem k tomu, co se dneska děje s motorama v autech. Někdo může sledovat image, čili máte auto starý, jednu nebo dokonce dvě generace, tak to vypadá jinak, než když máte třeba novinku a přijedete za nějakým zákazníkem, který se v tom vyzná. Technologie, přijdete třeba o nějaké nové technologie, když si koupíte starší auto, anebo naopak se může stát, že je nechcete, tak si radši to starší auto koupíte, i to může být cesta. Ale každopádně na zůstatkové hodnoty to má prakticky vždycky negativní dopad. Ten standardní automobilový life cycle se u běžných modelů, to znamená klasické hatchbacky, sedany, zejména malá auta, nižší střední třída, tak tyhle auta, tam se to pohybuje, je to většinou 6 let, plus minus rok, někdy se může stát, že automobilka to z nějakých důvodů trošku urychlí, třeba v zájmu konkurenčního boje, protože konkurence nasazuje nový důležitý model, tak se může stát, že v rámci toho takzvaného lead timeu, toho vývoje auta to trošičku urychlí, nebo to někdy trošku pozdrží, protože se na něco čeká naopak. A většinou v polovině se tedy dělá nějaký midlife upgrade, to znamená, že automobilka, ten je mimochodem naplánovaný už v době, kdy to auto přichází na trh, tak už se ví, protože tam se plánuje hodně dopředu, tak už se ví, jak bude vypadat auto po faceliftu většinou. Ale samozřejmě se to neprezentuje na veřejnosti.
u těch SUVček, MPVček, LUV, prostě u lehkých užitkových aut, tam se to zvyšuje, protože ty objemy jsou menší, to znamená, ta automobilka potřebuje to auto prodávat díl, aby taky umořila náklady a tak dále a tak dále. Takže je to nějakých 7-12 let, to rozpětí je dost velký. A u offroadů, rozdělujeme SUVčka a offroady, u opravdových offroadů, tak tam, jak to říkám, to je 10, 20, 30 let, vemte si, jak dlouho je na trhu třeba Land Cruiser 70-ková řada, do dneška se vyrábí, jak dlouho je na trhu Mercedes-Benz třída G. Jo, to jsou v podstatě nesmrtelné auta, které nevím, jestli někdy dostanou nějakého nástupce. Takže v podstatě, jestliže kupujete auto, které právě přišlo na trh na začátku toho svého životního cyklu, tak máte dobrou možnost, že pokud ty auta držíte třeba 4 roky ve firmě, 5 let ve firmě, tak máte dobrou možnost, že ho prodáte ještě jako aktuální model. Sice on bude po faceliftu, ale pořád je to aktuální model a na tom trhu bude mít tu image ještě stále auta, který drží dobrou zůstatkovou cenu. Když to koupíte na konci cyklu, tak máte nebezpečí, že pokud si ty auta držíte třeba 6 let, tak se může stát, že budete prodávat auto ne jednu generaci staré, ale dvě generace, protože v době, kdyby budete to auto chtít prodat, tak už bude na trhu, vlastně už bude ta masáž mediální, že přichází nový model. Jo? Takže potom je otázka, co je pro vás prioritní. Já neříkám, že je jedinou cestou kupovat ta nejnovější auta, to v žádném případě, protože můžete mít svoji firemní car policy nastavenou takovým způsobem, že to pro vás není důležité, důležité jsou jiné věci, je pro vás důležitá finanční stránka a tak dále, protože to souvisí s nějakými cenami. Většinou každá automobilka, když má výběhový model, tak ho nějakým způsobem podpoří a vy můžete za stejné peníze dostat víc aut, když to řeknu úplně jednoduše. A pak je to otázka, jestli sledujete či nesledujete TCO, jehož velkou součástí je právě rozdíl mezi nákupní a zůstatkovou cenou, to, co jste vlastně financovali reálně za provoz a amortizaci toho auta. Takže jestliže vás to zase tolik netrápí, tak vám asi je jedno, že budete mít třeba ten odprodej toho auta méně výhodný. Pardon. Takže když to shrnu, výhody u nového modelu jsou, že můžete očekávat vyšší zůstatkové hodnoty, ale nevýhodou je, že bude zřejmě vyšší pořizovací cena. Takže je to otázka, co nakonec převáží. Výhodou modernější technologie, na druhou stranu technologie, které možná ani nechcete. Dneska se v autech objevují věci, které tam prostě musí být a které spousta lidí spíš v tom autě, řekněme, rozčilují, než aby jim pomáhali nebo aby je vyžadovali. Zase ale, co je neudiskutovatelné, to si myslím, o tom není potřeba příliš dlouho mluvit. Ta nová auta jsou bezpečnější, stále se vyvíjí technologie, používá se víc a víc vysokopevnostních ocelí. Já jsem viděl řadu aut po crash testech a opravdu je obrovský rozdíl mezi autem starým třeba dvě generace a současným z hlediska toho, jak pracuje vlastně celá ta struktura karoserie, deformační zóny a tak dále a tak dále. To se neustále zdokonaluje a vyvíjí. Takže v tomhle ohledu jedno značně nový auta jsou na tom líp. Na druhou stranu je tady určitý trend, který se nám nelíbí, a to jsou motory, protože spousta firm třeba rychle nakupovala auta ještě před Euro 6, aby si mohli koupit motory bez AdBlue, neaditivované, protože to AdBlue potřebujeme pro redukci emisí oxidu dusíku v aditivovaných filtrech. Nebo máme nástup tříválců, takzvaný downsizing, čili malý motory, přeplňovaný. Spousta lidí se toho taky bojí, protože do dneška nevíme, nebo dneska ještě nevíme, jakou budou mít vlastně životnost. Protože ty auta s těmihle motory jsou na trhu, řekněme, 2 roky a zatím ještě jsme neměli dost času si to ověřit. Takže tohle všechno je potřeba brát v úvahu, když se rozhoduju, co si koupit, a měl bych teda vědět, v jakým stádiu cyklu každý ten model, o kterém uvažuju, je, co můžu od té automobilky čekat do budoucna a naopak, co je na trhu dneska a co bych si koupil raději. Tak se to zase... Tak. Takže co bude nového v roce 2016, bude toho opravdu hodně. Ten letošní rok je zajímavý tím, že kromě tohohle jednoho auta kategorie mini, tak takových těch standardních malých aut na trhu nepřibyde, protože oni obnovovali automobilky v minulých letech, ať už je to Škoda Fabia, Renault Clio, všechny tyhle ty malé autíčka, tak ty se obnovovaly v posledních 3 letech v podstatě.
Takže co se dá očekávat mezi těmi nejmenšími auty například, tak je Ford Ka, o kterém se mluví, že by měla přijít letos na trh. A očekává se teda, že to auto by se mělo trošičku posunout k takovému praktičtějšímu modelu. Spekuluje se o tom, že to auto se bude jmenovat Ford Ka Plus, aby se jaksi odlišilo od těch svých předchůdců, kteří byli spíš takový stylový a lifestyleový. Tohle to je pouze studie, která byla představená v roce 2013. Jak to bude vypadat skutečně, dneska nevíme. V kategorii, kterou my označujeme jako benefit v soutěži nebo v anketě o firemní auto roku, tak tam jednou z novinek by měl být letos nový Citroen C3. Zase, neví se, jak to auto bude vypadat, tohle to je nějaká modelace 3D nějakého italského časopisu, dole vidíte další představy různých spekulantů, nicméně to auto bude představené až v Paříži 2016, tady vidíte, jo, stávající generace je na trhu od roku 2009, čili to vychází, je to těch necelých 7 let. Třetí generace by se měla posunout směrem ke crossoverům, celkově ty automobilky teďka to začínají hodně dělat, protože to lidi táhne, takže takový trošičku zvednutější malinko, trošku vyšší světlá výška, ale pořád ještě klasický hatchback. Jo. Malý motory, mluví se o tom, že tam bude nějaký úplně nový multimediální systém, zmizejí skoro všechny tlačítka v tom autě, všechno bude přes nějaký dotykáče a tak dále. Novinkou, která už je na trhu v České republice, je například Fiat Tipo v této kategorii. To je auto, které je postavené na stejné platformě jako třeba 500 Elko, X-ko nebo Jeep Renegade. Bude mít tři karosérie, sedana, hatchbacka a kombi. Je to takový pokus Fiatu vrátit se do té kategorie těch klasických kompaktů. To auto je postavené, takže by mělo být finančně velmi zajímavé. Vidíte to na cenách, že vlastně na českém trhu, na který už byl sedan uvedený, je to za 281 tisíc nějakých. A další karosérie, to znamená kombík a pětidveřový hatchback, budou následovat později. Jsou tam motory, které nejsou nějak extra výkonné, je to prostě celé to auto je dělané spíš jako budgetové. Zajímavé ale je, že má 5 stupňů výbavy a už od prvního stupně výbavy dostáváte klimatizaci. To je jeden z těch trendů, jedna z těch věcí, které jsou dobré na nových autech, že ty automobilky stále přidávají něco navíc. Vemte si, ještě před několika lety v této kategorii bylo skoro nemyslitelné, aby ten nejzákladnější, nejlevnější model měl klimatizaci. A dneska všechny ty ohlášené modely této kategorie už tu klimatizaci mají v základu. I u dalších aut, který tam mám, tak prostě všechno je to od první nejlevnější verze od toho žebráka, jak se vždycky říkalo, tak to dneska už ty žebráci nejsou, protože ty auta jsou vybavený už od těch nejzákladnějších výbav velmi slušně. Platí to teda i pro ten Fiat Tipo, platí to i pro Renault Megane nový, který bude na trhu, auto, které už bylo uvedené v karoserii hatchback, bude i kombík. Tam je zajímavé, že ten kombík bude prodloužený rozvor i karosérie, díky tomu teda nabídne nějakých 1695 litrů maximálního zavazadlového prostoru, věc, která se hodně v českých flítech i v českých rodinách sleduje. Zase 5 stupňů výbavy, zase klimočka od prvního stupně výbavy. Na rozdíl od typa je to auto, které je posazené trošku víc dynamicky. Je to vidět i v tom té skladbě motorů. Je tam verze GT, která má 151 kW, takže už je to takový ten hot hatch. Velký konkurent, v podstatě dvě auta, která jdou přímo proti sobě. Kdo není orientovaný na koncern, nahledá něco jiného, tak vlastně bude mít na výběr ze dvou aut úplně nových aut, protože Opel Astra je taky zcela nové auto. Ten přišel na trh už úplně na konci loňského roku, teďka se čeká na kombík, mimochodem zítra ho budou představovat novinářům, lidi od domácího zastoupení Oplu. Skladba motorů je taková běžná, vrcholí to nějakými 147 kW u 1.6, to je teda ta nejvýkonnější verze, jinak je to do těch 110 kW. Jsou to čtyřválce, tříválce, samozřejmě v této kategorii už nehledejte víc, jo, pětiválec nebo dokonce šestiválec, tady už není a asi nebude na výběr nic jiného. Zase klima od prvního stupně,
kombík zase velmi slušný, zavazadelník 1630 litrů. Mezi zajímavosti je to auto roku 2016, takže líbilo se novinářům, té velké novinářské žiry se líbilo ze všech nominovaných nejvíc. Je o něco menší a lehčí než předchozí Astra, přesto tvrdí automobilka, je to i změřeno, že tam se jim podařilo udělat víc místa v interiéru. To je mimochodem právě proto, že se používají nové materiály a nemusíte mít prostě něčeho tolik, ale stačí vám toho tolik, protože máte kvalitnější vysokopevnostní nebo ultravysokopevnostní ocely. Zajímavostí u Oplu záruka 5 let 150 000 km na motor převodovku, rozvodovku, což je sice hezký, ale ta záruka je taková trošičku, řekl bych, nepřehledná. Jo, na rozdíl od jiných záruk, k tomu se ještě dostaneme. Renault Scénic. Zařadil jsem ho do této kategorie z toho důvodu, že Scénica všichni znáte jako MPVčko, je to vlastně zakladatel kategorie MPV, auto, který vytvořilo takovou tu velkou oblibu těch nafouknutých aut rodinných, do kterých se toho vleze trochu víc. Ale ten trh v poslední době od toho ustupuje, spíš jde směrem SUVček a crossoverů a Renault na to zareagoval a vlastně, kdo jste třeba viděli nový Espace, je tady taky mimochodem vystavený, tak ten Renault šel směrem taky ke crossoverům vlastně, takže už Espace není takový ten pojízdný obývák, ale už je to sportovní auto nebo dynamicky vyhlížející auto a ten Renault Scénic, ten je postavený a střížený úplně stejně. Už je to nižší, je to taková lifestyleovka spíš, je to spíše crossover. Zajímavostí je, že bude mít poprvé u Renaultu, tam uvidíme hybridní ústroj, ale bude to jenom mild hybrid. To znamená, že to auto není schopné samostatného provozu na elektriku, ale má tam pouze asistenci elektromotoru, který pomáhá tomu spalovacímu motoru v některých režimech, ve kterých se ten motor trápí. To znamená typicky nízké otáčky, kde ten elektromotor naopak umí prakticky od nuly nabídnout maximální točivý moment. Tak dostáváme se do kategorie Benefit Plus. Tam taková perlička spíš, Alfa Romeo Giulia je auto, kterým se vrací Alfa Romeo trošičku do segmentu těch výkonných aut střední třídy, sportovně laděných. Není to rozhodně typické flítové auto, ale určitě se najdou podnikatelé nebo manažeři na vyšších stupních, kteří zahoří láskou k tomuhle pěknému autu. Vidíte na skladbě motorů, co všecko je tam možné mít k dispozici, že to začíná na 130, je tam 99 kW základ, pak 133 a vrcholem je potom 375 kW, to je verze Quadrifoglio Verde, což by měl být přímý konkurent BMW M3 nebo Mercedesu C63 AMG, takže to bude zajímavé, jak se jim bude dařit. Co je asi víc flítová novinka, nebo bude flítová novinka letošním roce, tak bude Opel Insignia, která by se měla po 8 letech objevit nové generaci na konci letošního roku. Není o ní zatím skoro nic známo, tohle to je taky jenom taková studie, jak by to možná mohlo vypadat na základě fotek takových těch polepených aut, která už samozřejmě jezdí a testují se, tak ti návrháři nebo ti různí kresliči ve 3D z toho obkreslejí ty tvary a nějak na základě nějakých konceptů udělají svoji vizi, jak by to mohlo vypadat. Zajímavostí je, že to auto bude o 15 centiáků delší, což je hrozně moc. A mělo by být výrazně sportovnější, mělo by mít takový prémiovější vzhled, ten Opel se tím bude snažit konkurovat asi trošičku i některým prémiovým modelům. Novinkou, která je ještě blíž, bych řekl, českým flítům, je Kia Optima, a to zejména díky tomu, že ve své druhé generaci sedan je už na trhu, ale to, co přijde na trh za nedlouho, tak je kombík, což Kia do téhle doby vlastně v této kategorii neměla. Je to auto, které by mělo zaujmout jak designem, protože to kombi se podle ohlasů celkově v médiích velmi povedlo, bude mít 3 stupně výbavy, stejně jako ho v současné době má sedan. V této kategorii už nemáte manuální klimatizaci základu, ale automatickou, je tady dokonce dvouzónovou.
zajímavostí u Kie záruka 7 let. Ta záruka 7 let, kdysi u té Kie bývala, možná to máte někteří ještě zaužívané, že byla taková trošku nepřehledná, na co všecko se po 3 letech nebo 5 letech vztahuje a nevztahuje. Oni to nakonec sjednotili, takže ta záruka 7 let platí na celé auto, po 150 tisíc kilometrů, s tím, že první 3 roky jsou bez omezení kilometrů. Takže pokud byste někdo lítal 60 tisíc kilometrů ročně, tak byste po ty první 3 roky byli pořád v záruce. Zajímavostí přibude hybridní verze, ta byla i u minulé generace. Vidíte tam ceny, od kolika do kolika se pohybuje, ale to jsou ceny za sedan. Ten kombík bude s nějakým případkem. Vidíte tam, jak je řešený zavazadlový prostor, že to má sedadla nikoli 60-40, ale 40-20-40, což je v mnoha případech. Já osobně to mám radši, teda mně to přijde, že to je lepší řešení. Velmi zajímavou novinkou, kterou jsem tady zařadil do kategorie Benefit Plus, a to z toho důvodu, že se nedá očekávat, že to auto by vzhledem k tomu, jak má náročné technologie, tak samozřejmě podle toho budou vypadat asi ceny a asi to nebude moc být nějaký základ vozových parků, ale bude to určitě auto pro různé technologické nadšence, ať už mezi manažery, středním managementem nebo vyšším, případně mezi podnikateli a tak dále. Je to Hyundai Ioniq. Je to, jak jsem tam mluvil o kladivu na BMW M3, tak tohle by mělo být v té své první verzi hybridní kladivo na Prius. Je to auto koncipované velmi podobně jako Prius. Nicméně liší se od něj tím, o čem už jste dneska slyšeli, takže já to jenom v rychlosti. To auto bude k dispozici také jako full hybrid, což znamená, že je to auto, které je schopné autonomně ujet nějakou slušnou porci kilometrů jenom na elektriku, pokud od něj nebudete chtít nějaké maximální výkony. A potom přijde i jako elektromobil s 80 kW elektromotorem, což se nenechte mýlit, ono 80 kW elektrických je trošku jiných než těch benzínových, jo? Když řeknete, je to blbost, prostě kilowatt je kilowatt. Ale z pocitového hlediska, vzhledem k průběhu točivého momentu toho motoru, ta jízda je úplně jiná. A já jsem už jezdil s řadou elektromobilů a pokud si někdo myslíte, že až přijdou elektromobily nebo se rozšíří a budete s nima jezdit případně někdy, takže to bude nuda, tak nebude, nevěřte tomu. Je to stejná zábava jako se spalovacím motorem, akorát je to tiší. Zajímavosti, velmi nízký součinitel aerodynamického odporu, což je u těchto aut důležité, samozřejmě, protože se hodně dbá na spotřebu. Je tam 6-stupňová dvouspojková převodovka, čili je tam trochu jiný systém, než má Toyota. Je to zcela nová platforma, ten motor je taky nový, má označení Kappa 1.6 GDI a je u něj zajímavá účinnost 40%, což je na zážehový spalovací motor velmi, velmi vysoká, téměř rekordní hodnota. Jo, to je jak u dieslu. Toyota Prius, to je přímý konkurent, to jsou dvě auta, která na trhu se budou prát o přízeň nadšenců technologických. Na trhu bude letos od podzimu. Bude to ve verzi full hybrid a přijde i jako plug-in hybrid, který by měl také nabídnout až 50 km dojezdu. Tyhle hodnoty, jak u toho Hyundai, tak u té Toyoty, samozřejmě je třeba brát trošku s rezervou, stejně jako hodnoty spotřeby, které dostáváte v technických údajích k autům. A to z toho důvodu, že je to měřené v podstatě podle stejné normy. A v tom případě tam vycházejí ta čísla velmi, velmi optimisticky. Pokud se o to někdo zajímáte, nebo už jste jezdili elektromobilem, tak v podstatě se dá říct, že na 100 km jízdy potřebujete okolo 20 kWh. To znamená, jestliže máte 30 kWh akumulátor, tak myslet si, že s tím ujedu 250 km. Já osobně si myslím, že to jde možná, když budou 2/3 z kopce a budete moc rekuperovat, ale jinak to nezvládnete. V každém případě ta Toyota Prius je nejtradičnější hybrid na trhu, 4. generace, je to na nové globální platformě, je delší, širší, nižší, má trošku slabší elektromotor v té základní verzi a to asi nebude žádný zásadní problém. V kategorii TOP velkou novinkou letošního roku, nebo jednou ze dvou velkých novinek, je Mercedes-Benz třídy E, což je auto, které samozřejmě je velmi populární celosvětově. Přijde v řadě motorických i karosářských verzí, je to sedán, kombík, přijde i kupé, bude kabriolet, takže to je, jak je to běžné v této kategorii, ta skládanka už je velmi, velmi bohatá.
zůstává tam šestiválec pro lidi, kteří mají rádi tyhle motory. Bude verze plug-in hybrid, stejně jako byla už předchozí, respektive která byla uvedena teďka v C-čku, což je auto, které přišlo před E-čkem jako novinka. Má součinit toho odporu dokonce CX-023, čili velmi aerodynamicky povedené auto. Je delší než předchozí model a vyznačuje se celou řadou nových technologií. Vidíte tady třeba nový interiér. Tohle všecko to je jeden displej, jo, třeba. To je taky jedna ze zajímavostí. Je to převzaté z SK. Kdo jste viděli novou třídu S, tak je to velmi podobné. Čili auto pro vyšší a top management, jedno z těch nejoblíbenějších. Konkurentem bude nová řada 5, která bude uvedená také letos na trh, ale bude uvedená později, až ke konci roku a v současné době se neví ještě, jak bude vypadat, ví se o ní velmi málo. To, co vidíte na obrázcích, tady nahoře vlevo, to jsou snímky toho konceptu Grand Lusso Coupé, který bylo velmi pěkný, ale jak bude vypadat realita, se neví. To vpravo to je nějaká spekulace časopisu Automobil. Nevím, jak vy, ale já doufám, že to takhle vypadat nebude. Jo. Je tam platforma použitá ze stávající sedmičkové řady, čili špičkové technologie. To auto bude mít sníženou hmotnost zase dále, což je dneska velké téma. A motory od tříválce po osmiválec, což už víme, že už v pětce v současné době stávající můžete mít benzínový tříválec a měl by přibýt dokonce i dieselový tříválec. Jo. Takže pro ty z vás, kterým se nelíbilo, že oktávka dostala tříválec, tak prosím vás, auta o třídu nebo o dvě třídy větší už ho mají taky, takže to se prostě nedá nic dělat. No a třetí velkou novinkou v této kategorii je Volvo S90 V90, označení pro sedan a pro kombi. Na trhu bude, už v podstatě přichází sedan na trh, kombík bude později. Mezi motory jsou výhradně čtyřválce té jejich nové řady. To jsou zajímavé motory, které mají jak benzíny, tak diesely, mají, já nevím, asi 60% společných dílů. Je to hodně optimalizované i z hlediska nákladů, protože i ty luxusní a prémiové automobilky dneska musí hodně dbát na výrobní náklady. Jsou tam velmi výkonné verze. Je tam plug-in hybrid s výkonem 300 kW, to je vlastně převzaté z XC90, to je jejich SUVčko velké, které bylo uvedeno v loni. Je tam zajímavostí například systém PowerPulse pro D5, pro nejsilnějšího dýzla, což je zásoba stlačeného vzduchu, který vám roztočí turbo, malé turbo, to je biturbo, takže to menší turbo vám roztočí v nízkých otáčkách, když ještě nemáte tlak ve výfukovém systému, tak aby to tomu motoru pomohlo. Taková jedna z takových vychytávek. Osmistupňová převodovka, asistent pro jízdu v kolonách, zajímavá věc. Prostě ty automobilky dneska hodně vyvíjejí systémy automatického řízení nebo takového poloautomatického řízení a zrovna Volvo je v tom docela daleko. Možná jste viděli různé zprávy o tom, jak už testovali jízdu v kolonách bez držení a nikdo nenaboural. Tak, v kategorii Unlimited jsem vybral několik novinek, tady je toho opravdu hodně, takže jsem vybral několik zajímavých modelů, například Ford Edge, který je úplnou novinkou, na trhu ještě nebyl, nemá vlastně v Evropě předchůdce, to auto se prodávalo jenom v Americe. Má to být vrcholný model Fordu v téhle kategorii, těch crossoverů a SUVček, bude to tenhle model. Bude mít 3 stupně výbavy, automatický klimat 1. stupně výbavy a tak dále. To jsou prostě standardní věci v této kategorii aut, která stojí přes 1 000 000 Kč už dneska, to není nic překvapivého. Bude mít velký zavazadlový prostor, 1847 litrů, je opravdu hodně. A v nabídce bude také verze Vignale, což je takový pokus Fordu dostat se do takového té skupiny prémiových aut. Jsou to auta, která mají specifickou výbavu, čalounění a tak dále. Další velkou novinkou, která nemá žádného předchůdce, je Jaguar F-Pace, což je další sportovní značka, která jde do segmentu crossoverů a SUVček po vzoru například Porsche. Víte, že do tohohle segmentu vlastně jde i Bentley, který představilo tu obludu Bentley Bentaya, že jo, to je obrovský auto.
ve specifickém luxusním segmentu. U toho Jaguaru opět k pohonu nové čtyřválcové motory řady Ingenium, velmi povedené motory, aspoň teda z toho, co jsem já vyzkoušel, ale jsou tam i šestiválce, zůstaly zachovány. Je to první SUVčko od Jaguaru. Nízká hmotnost, důležitá věc pro každého, kdo trošku jezdí, tak ví, že výkon je hezký, ale když to auto je těžké, tak to prostě stejně v těch zatáčkách cítíte. Tady je hodně hliníku v konstrukci, je tam dokonce hořčík, kompozitový díly, karoserie a tak dále. A zajímavostí je, že mimochodem to auto se začíná právě dnes prodávat, právě dnes si ho přebírají první zákazníci, to jsem se dozvěděl až dneska. Škodovka nám nabídne taky své nové SUVčko. Zatím jsme viděli koncepci, nebo viděli jsme nějakou Vision S, což je vlastně koncepční model. Jak bude vypadat reál? Někteří už možná vědí, protože vím, že pár manažerů už bylo na takových těch VIP prezentacích. Já jsem ji zatím ještě neviděl, viděl jsem jenom tohletu, jenom tenhle koncept. Není potvrzený ani název Kodiaq. Zatím se o tom takhle píše, ale nikdo to oficiálně nepotvrdil. Na trhu bude od konce letošního roku s představením v Paříži na podzim. Mělo by to mít 3 řady sedadel, dostane to jako první Škodovka head-up display, to má průhledový display dopředu přes řidiče, délka asi 4,7 metru, čili konkurent takových aut, jako je třeba Hyundai Santa Fe v té kratší verzi, nebo jako je Kia Sorento, to je prostě plus minus srovnatelná velikost. Základní motor by tam měl být podle předběžných informací 1.4 TSI 110 kW. Další takovou značkou, která bude mít poprvé SUVčko v nabídce, je Seat Ateca, která přijde na trh taky zanedlouho s poměrně širokou paletou motorů. A je to, dal jsem to sem i z toho důvodu, že vlastně, když se na to podíváte, tak takhle nějak, akorát, že s jinou přídí, s jinou zádí, bude vypadat taky nový Yeti. Protože tohle to není totéž, co je Kodiaq, tohle auto je dlouhé 4,3 metru a je to prostě to druhé SUVčko. No, je v tom docela velký zmatek, i mediálně se to dost jako podávalo někdy tak nešťastně, že vlastně lidi nevědí, co je co, ale prostě Škodovka a Seat připravují 2 SUVčka, Seat představil jako první to malý, Škodovka představí jako první to velký a pak si to s největší pravděpodobností prohodí. Tak, a šel bych do kategorie užitkových aut. Tady jsem to vzal velmi, velmi rychle, protože tohleto je téma na celou prezentaci. To je vlastně 6 modelů. Peugeot Traveller je MPVčko, Peugeot Expert je jeho užitková verze, to, pak je tam ten Citroën, tedy Space Tourer Jumpy, Toyota ProAce, ta se jmenuje pro obě varianty stejně. Jsou to úplně nová auta v kategorii velkých MPV, nebo středních a velkých MPV a v kategorii středních dodávkových aut. Jsou tam 3 délky karoserie, s tou nejkratší, to by mohlo zajímat lidi, kteří potřebují auta, které něco rozváží ve městě, protože to auto bude dlouhé jenom 4,6 metrů, čili to je jak běžný auto nižší střední třídy, bude to hodně obratný, myslím si, že by to mohlo leckoho zaujmout, i protože i ta nejkratší verze by měla uvést až 1400 kg. Takže to jsou docela zajímavé parametry. Celkově se o tom mluví jako o velkém konkurentu vlastně Volkswagenu Transportér. A poslední novinku, kterou jsem si připravil z toho svého výběru, tak je Hyundai H350, což je zase velká premiéra, protože Hyundai sice měl na našem trhu už užitkové auto, nebo má stále, ale je to menší kategorie velikostní za prvé a za druhé tam je poměrně omezená nabídka variant. Tohle to, co přichází, je naprosto regulární evropská dodávka, která nabídne 2 délky karoserie, nabídne nákladový prostor 10,5 a nebo 12,8 metrů krychlových. Ta delší verze by měla pojmout 5 europalet na ložné ploše. Zajímavostí je tam to, co Hyundai má pro osobní auta
5 let záruku bez jakéhokoliv omezení kilometrů a bez toho, že by tam byly nějaké výluky, to znamená, že neplatí to tady na spojku, už vám to neplatí, nebo neplatí vám to na tohle a tohle, tak tady je to na 3 roky, ale také bez omezení kilometrů, což je velmi zajímavé, zejména pro firmy, které opravdu najezdí s autem třeba 60, 70, 80 tisíc ročně s užitkáčem a vyběhnou ze záruky v podstatě po roce a půl u většiny značek. Auto je k dispozici taky jako kombiván šestimístný, může to být samostatný podvozek nebo verze valník, takže je to docela široká nabídka, jsou tam dva motory 110, 125 kW, takže auto, které pro firmy, které hledají velké užitkové modely, tak je dalším do party ke všem těm Fordům Transitům, Fiatům Ducato, Citroenům, Boxerům a tak dále a tak dále. Tak, tím jsem skončil. Vidíte, že je toho hodně a to toho byla tak maximálně polovina toho, co opravdu ještě na ten trh přijde, jo? Takže já jsem to vzal opravdu letem světem a asi otázku mám říct. Tak otázka pro chytré hlavičky, no spíš pro pozorné hlavičky, které auto se právě dneska začíná prodávat? No, tak teď to je náročný, to bylo rychlý. Já jsem vás slyšel tady a myslím, že jste byl první. Ale víš, než to bude Jaguaru náhodou. Tak. Ještě z tamtoho křídla, ale... Jo, co podle vás? Byl dřív? Jo, pán tamhle, vy jste byl, to bylo... Tak krásný, no. Tak. A ještě bychom měli prozradit, ale co vyhrává pán, který odpověděl správně, Richarde? Je to termoska. Tak, tam Richard ji dostane a předá pánovi. Je to vaše, gratulujeme. Dámy a pánové, to je šťastný výherce a toto je Richard Ploss, šéfredaktor magazínu Fleet firemní automobily. Tak, losovat, nebo respektive... Budeme losovat, ale po další přednášce, to je poslední, která nás teď čeká. Vy z vás, kteří jste při příchodu neodevzdali vizitku, tak stále tak můžete učinit. My tady máme takovou skleněnou báň, no a z ní budeme losovat po skončení poslední přednášky. No a jen tak naťuknu například, o co se bude losovat, dárkový certifikát na zapůjčení jednoho z nominovaných vozů Nissan na víkend. A už vytahujete vizitky, už to vidím. Nebo budeme třeba losovat o dárkový poukaz na zapůjčení vozu Renault Megane na víkend. Vše pochopitelně zdarma. Tak. Takže můžete stále odezdávat své vizitky. Musíte být bystří, protože v následující prezentaci, respektive po ní, opět přijde na řadu otázka pro chytré hlavičky. No a abych tu poslední prezentaci nezdržoval. Tak,